Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 0 až 15b, strana 10, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Sčítat a očítat budeme tentokrát tři čísla. Dlouhé příklady. Matý se k nám říká: Počítejte jako autobus, jako cestující v autobuse. Tak ano. 12 cestujících jelo autobusem, plus 2, to znamená 2 přistoupili, takže jich tam jede. 14 a na další stávce minus 4. 4 vystoupili, 14 minus 4 rovná se 10. Výborně. Zkusíme první řádek a budu zapisovat mezi výsledky a vždycky na vás chvíli počkám. 7 plus 3. 10. 10 plus 2. 12. Druhý sloupeček.

Zkusíme ještě jeden řádek a já už ty mezivýsledky psát nebudu. 11 plus 2. 13 plus 1. 14. 14 minus 1. 13 minus 2. 11. 13 minus 2. 11 plus 3. 14. Tak, zkusili jsme zapisovat ty dílčí výsledky, nezapisovat. No a třetí řádek, ten zvládnete sami.